Peggy 18. You were born to be Zdar, tady Tyl.cz a já vás vítám u dalšího pokračování Let's Play na hru Far Cry 4. Já jsem se rozhodl, že udělám další vedlejší misi tady pro našeho tlustýho kamaráda, Herka. Funny story, man. I was looking for that last statue, right? You got caught again, didn't you? Well, sorta. So like, I sneak aboard a truck to find the statue of Bongo 2 plants the explosives early. Now I'm stuck here. The truck's moving. I can't jump out because I'm still looking for the statue in all these boxes. And if the driver stops the truck, boom, man, much pay money shot. That sounds like the plot for... Dude, be like my Keanu, man. You can fly, right? I know where there's this boss mini chopper. Get to the chopper. Get to the chopper. Takže máme za úkol najít malýho koptra. Minikoptra. Tak jdem na to. Připraven. A jeď. A potřebuji tak nějaké healovací prostředky. Tuhle jsem je strašně moc vypoužil. Takže nasekáme si. Ten lev je pro vás. Nebo lev, tygr. A tam dole už to vidím. Takže tam bude gyro. Tam bude gyros. Nevidím tam žádný armádní šuliny, takže by to mělo být OK. Zase jsem si trochu vylepšil svůj arzenál. A jo, je tady člověče. A vzal jsem si tu ten vrhač granátů. Což je luxusní zbraň. Nechápu, že jsem si ji nevzal už dřív. Aha, tady můžete vidět, že tady už jsem to prošťoural všechno. I found the chopper, Herc. I'm coming to get you. Dude, you are all uppercase on. Yes. I'm still looking for the statue, but don't forget, man, you can't let this truck stop. Takže hledáme další modlu. Takže honem do vrtulníčku. A kam? To se dělá prděl, vole. I see you, Herc. Jo. Toho mám asi krejt, ne? Takže trochu níž. Pěkně za ním. Oh shit. Špatný tlačítko. Bučo. Cože mám vyhodit do povětří, vole? Tady něco. Zničte stánek s potravinami. What the fuck? Oh. Takže stánek je hotový. Check the road ahead, make sure he doesn't have another reason to stop. Proskoumejte oblast před sebou. Tak se padají na mě vyskočí, vole. Get to the chopper! Stall trucks blocking the road, I got it. Oh, další, opravdu další exploze. Jako ve filmech. Cože? Proveďte likvidaci z gyro, to... Ty vole. Ty vole. Tak pojď. Yes! Padající z nebe. Herc,
You okay? Dude, how did you do that without the helicopter? Wait, on tady není? On je vzadu, aha. Not yet, bro. Keep driving. Zrychlet, jo, ty vole, on to má nějakou bombu, aha. Proč to neřeknete rovnou? Udržujte minimální rychlost, takže to už je několikrát bouchnu, už to vidím. Protože mi tady už nějaký šílení budou zdržovat cestou. Yo, 12 o'clock! Já jsem si nenechal ten granát, to ještě chvilku. Come on, man, speed up just a bit. Jo, neboj se, čeká se, rozjedu. Dar, ahoj. Ty vole, zase kůžerky jsme si zahráli. No tak, už to bude, už si z toho traku pryč. Bacha! Sakra! Hnusné zvířata. Což pak nevidíte, že jedu. Tak dobré. Tady prudce. Ještě níž. Tady zaboč. Tady. Kurník. Co je to tady za bordel? Shit. Dumbo, sorry. Už jsme tu. Ještě ne. Ale. Spadet gale. Kurník šopa. Dobré. Ty ví, jak to ještě bude daleko. Dělej, uteč. A co teďka jako? Vrhač granátu. To je ono. To je salva. Es kocht ein Eifersucht. Kde jsi ty žalude? Deuterino! I found the third statue, man. To jo, ty bušte. He has got to forgive us now. You just got to forgive us, monkey god. Us? Yeah, us, man. Tapros are one for all. Why do you keep calling me that? Because we link by ink. I don't have any tattoos. Bonded by blood, man. I got tattoos for me and Jason, me and Jack, and I'm saving my back for me and AJ, man. Triple J, triple threat. Booyah! My name starts with an A. Details, man. Details. All right, hey, I declare you the best tat bro that a tat bro could have. But I gotta go. I gotta go and live the righteous life with my monkey compadres now. Monkeys. Monkey man. Goodbye. I'm gonna need it. This is evolution, monkey man. No dobroš. Známý pocit. Asi takovej pocit. Takže to si dáme teď. Není tady ještě nějaká mise pro toho blbečka. Nic takového nevidím, ale vidím tady další misi pro Yogiho, tak to konečně dokončíme. Jogi. Jogi, už jdu za tebou. Tady vepři. To jsou vepři. Poslední bad trip. That should have worked. Well, it bloody did it! Well, maybe you needed a longer fall. Maybe we need a higher table. Oh, is he gonna be okay? What? Oh, he'll be fine. Just a slight setback. Fuck you, you Jev! Oh, come on. Yeah, this'll sort you out. Hey, have a talk. We call this one trapped in the closet. Yeah, hot and fresh. Right out the kitchen. Another topper. You mind
stick it into my arm this time? Oh, sorry, mate. This one's gotta go in your bum. In my what? Do prdílky. Oh. Oh no. A ulehali ke spánku 9. Oh, ne. AJ, don't panic. We gave you wings. It's not working. Bugger. Have you tried flapping your arms? Co to kurník je? Ah. Jogi. Uj, zasrané ryby po mně určitě jdou. Ty vole, protože mám 10 injekcí. Tak, další barvičky, další barvičkový svět, ty vole. Zase budou padat ty vole auta z nebe, ne? Oja, dejte mi nějakou zbraň, sakra. Brokovnice. No. Takže nahoru. Nahoru, sakra vylez. Co pak tady máme? Dementi. Oh shit. What the hell did those guys give me? To co vždycky, ne, ty vole. Nějakou oblbovačku. Do prdele, bo nemá ten oblek. Co je za demenci? Tak to hold slaním, no. Comes from afar, seeking answers. You can give him those answers. No, dolů. Ty vole, zase nemám zbraň. Jak ty kretény mám asi sejmout, ty vole. No, zbraní. Potřebuju zbraní. Shit. Oh. Not again. To nelíbí. To nelíbí. Of course. Oh shit. Tak to je dobrý. Oh. Takový schody. No spíš z nebe, než do nebe. Oh, co to kurník zase bylo? Otevři padák. Ty vole. Co to jsou... Co to tady je za mejdan, ty vole? Ježiši. Nech mi bej, ty číčo. Nech mi bej. Táhni ode mě. Fuj. Hnusná číča. Takže jak nahoru, tady jsou schody. Kurník. Ať už je konec. Nemám rád tu ty bad tripy. No, aspoň něco. Aspoň něco. Něco užitečného mi to dalo. Wow. Svět barviček. Nančivám. Tyhle takovou opičí dráhu mi tady jako udělají. To se bude to muset asi vysnažit další. To je lehký. Už se svoje vybavení.
ještě kousek, ještě 300 metrů. Zelenou, tuzená vodka, jo. Padaj. Konec, doufám, že už je konec. A že tady ty žaludi budou. Ak. Ako. Ako sa hovorí. Dobrý deň. Nančiba. Fanfára. Výhraní bublí. Yes, you're the best guinea pig we've ever had. Definitely the longest living one. Oh, by far. And in recognition of your tremendous service, we've prepared a very special reward for you. Zase nějakou nabodávačku, ne? Co to? For your gallantry in the face of unpredictable recreational pharmaceutical interactions, as well as environmental and mammalian risk to life and limb, we hereby present to you the golden pipe of Kairas. Oh, golden pipe. It's our highest honor. To jste nemuseli, hoši. To jste opravdu nemuseli. Hey, yeah, thank you, I guess. He's absolutely tickled. Well, of course he is. It's a fine pipe. It's been a pleasure experimenting with you. All right, enough pomp. Back to the task at hand. A very important task. Shall we? Yes. Enjoy. No, konečně vás mám z krku, vy hovada. No a odsaď se přesunu na nejbližší. A to je toto. Takže nastoupit a letět. Na... Vejš, horku. To tady trochu očešu. Kurník. Tak, je to tady. Doufám, že to bude další člun. Protože... No a vidíš, mám ten odpalovací, jak by to měl být v klídku. AJ here. I can help out. Greg, we're sending food to a starving village, but there's a danger it will spoil, so we need to move quickly. No problem. Yes. I'll send you the coordinates now, and be careful, the roads out there are treacherous. No, tak to bude nějak určitě. Ale s tím odpalovačem by to mohla být sranda. Tak uvidíme, jak se to vyvine. Jasný. Nepotřebuji granátem, když mám tady tu mašinu. Tak jedeme. To víš, to bude salva. To bude salva granátů. Jedno za druhou. Tu. A už se to hrne. Ani to nebolelo. Ale jeď rychle, žolka. Dej tam tu dvojku. Behind us. Ty vole. Nice. Tak nějaký vrtulníky budou. Vedle. Uhni, počkej, jak to nepřišlo líto. A je to. Před náma je bedna znovící. Ty vole, tak ta vych je.
Zombie vehicle. Nohaj zlu. Ty vole, tam jich bylo tolik, že jsem ani nevěděl, kde všichni jsou. Enemy vehicle, to je ty vole. No. Oh, ty vole. Já vám dám, ty vole, zahrávat si, když mám takovouhle gunu. To je prostě lahoda. Jo. Kde jsi byla celý ten můj dlouhý život? Hotovo? Hotovo. Tak to byla brnkačka. To byla brnkačka. No vidíš to. No a tady jsou další aktivity, no. Uka. Tak dáme si rukojemníka, tady jsem se k němu portnul hned za 30 klacků. Jo, všichni jsou v nebezpečí. Všichni jsou v trablech. Sakrbly. Tak jeď. Roztáhni to. Zhůru do nekonečna. Tak. A to si žádá snipu. Tak, to je něco vevnitř, ne? To víš, že jo. Doly. Zase nějaký doly. Není tady nějaká... nějaký tajný vchod? Počkat, tak ty půjdeš jako první. Ty jsi tady pěkně připravený. Tak. Chci zkontrolovat tam. Nebo aspoň jeden z vás. Čekat, musím vás mít oba. To je aroma. Tady nějaká bedna. Kurník, kudy se tam leze tady. A tady už to vemu. Klasikou. Otoč se. A poslední žalud tady dole. No a je to, ne? Všichni zachráněni po dlouhé době, ty vole. Po dlouhé době všichni zachráněni. Tady je nějaký světlo na konci tunelu. Takže kde máme další? Tak co? Tak hod toto, no. Ale to střihnu a na místě se zase s váma loučím. Takže zatím ahoj. I read you. Yes. Takže jdeme na to. Stay in the internet.
Další úkol se zásobama. Tady to bude chyt asi granáty. A tady jsou zvířátka. Tady byl lovec. Kde to je? Pozor, už to slyším. Ne, Číčo, Číčo, nech mi vejít. Yes, budu v pořádku, neboj se, jenom musím tady letať zmizet. Onem. Tak, další 600 metrů, takže zase střih. No, tak. Kurník, to je zase v nějaký skále. Takže aspoň, že jsem na zemi. Kde jste? Žaloudi? Tak tady asi ne. Tady asi ne. Takže kde pa? Nahoru. Ještě raz. Tak kde je do prdele? Tady. Tady to bylo schovaný. Jo, poslední. Tak jdeme k poslednímu. To už je jenom 300 metrů. Už by po mě chtěli střílet hajzly. Nic nebude hajzlové. Nemá na vás čas ani chuť. A tady už nějaký budou určitě. Tady to bude protkaný hajzlama. No. Jako bych to neříkal. Oh shit. Prostřelím tu tvoji zasranou bombu. Nebo nádrž, chcete-li. To. Já to posadím tady. A i to k tomu úplně vyzývá. No. Tady je to schovaný, jo. Takže jak dovnitř. Kurník, kde jsem to viděl, jo. All right. I got them all. Mám všechny, ale teď jak nahoru. Dobrá, dobrá, to už je kousíček, 300 metrů, 350. To bude hned. Takže jeď s větrem o závod. No, dávaj. Ještě vejš. Tady. Tady to je. Už jsem to našel.
Tak tady máš ten balíček a... Hey, hey, relax, it's me. I got your packages. What got you so spooked? Ah, jo. The soldiers run small prisons where they keep prisoners before killing them. Malá věznice. Jdu po nich. To je celkem blízko. Ale přece jenom trošku zrychlím. Tak, trochu toho jetelu na cestu, aby se nám dobře trávilo. Tak tady je nějaký prison, nějaký gulag. Takže gulag. Jděte se podívat tam, tam je to zajímavý prej. To je ale chytrý. Prisoner smrdí jak z hovna. Tak. Žádný takový. Tak to sice nevyšlo, ale přece jenom všichni zachrání. Takže všechny rozvázat. Ty vole, jsou tady ukřižovaný všude, ty vole. A dead man's pocket. No. This is another trick. I know it is. Another trick. Co to kurník měl taky, vole? Takže zpátky na světlo denní. Ahoj. It's you service. K vašim službám. Takže dostaňte se k rukojmí mi opět, 260 metrů na místě, čus. Tak jdem na to. Tady sniper. O. On padnul na zem. To je špatný, to oni tam jezdí dokola jak žaludi. Kde jsou ty rukojmy jako? Ty vole, dva na jednu ránu. Yes. Všichni zachráněni, opět. Jak Bruce Willis, ty vole. Potřebujete rozvázat? Nepotřebujete. Tady je bedna. Beru na vědomí. Tam je ještě jedna. Tak to je další lager takovej. Tady se musí pracovat. Nej to bez druhé strany. Nebo tady dlenst, jo. O, tady jsou žaludi, aha. Ty vole, tady jich je. Jak prasata. AJ, my friend. No, a to by bylo pro dnešek vše. Takže já se s vámi loučím a zase u dalšího pokračování. Zdar.